Krásný dobrý den, začíná Česká tajenka, zábavná soutěžní hra, která doufám pro každého z vás znamená tu chvilku, kdy si sednete k televizi, kdy se zastavíte a necháte se jenom bavit a do toho se ještě sem tam něco pěkného dozvíte a hlavně hádáte s námi každou tajenku, kterou jsme si pro vás třeba i na ten dnešní díl připravili. Na konci vždy hrajeme o jackpot a ten má dnes hodnotu 55 180 korun. Dlouho nám jackpot nepadl. Tak jak to bude dnes? Podívejte se na to a dozvíte se to stejně jako my. Já bych rád přivítal paní Margitu, která minule zvítězila, která má tady u mě 8580 korun. Nic jsem z toho neutratil, je to tady všechno schováno. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás. Tak když jste sdělila doma to krásné sladké tajemství, tak co probíhalo? Byla velká radost, byla euforie? Samozřejmě. Tak povídejte, odkud jste, co děláte, jak se máte? Jsem ze Všelibic u Českého Dubu. Mám se dobře, jsem důchodce, takže co mi chybí? A jinak mám 3 děti, 4 vnoučata, tímto bych je chtěla pozdravovat. Tak prosím do kamery, číslo 3 je to vaše. No, dětičky moje, ahoj. No a jinak chodíme na to pivko nějak a to se občas musí na pivko popovídat si, říct, jak se máš, jsem tam někoho zdrbnout, tak. To, co udělal špatně, s kým se rozešel, to je důležitý. Kdo se do koho zamiloval. Znáte to, jak to chodí mezi těma lidma? Kdyby se to nedělo, tak se nemáme vlastně o čem bavit. Přesně tak. Tak to má být. A ještě vaše koníčky? No, tak ta česká tajenka, veškerý tajenky, jako křižovky, čtení. Na papíru, v časopisech. No, v novinách, no, osmisměrky. Čtení a na počítači teda nějaký tyhle ty soutěže. Nějaký střílečky a tak dále. Ne, takovýhle ty hádání slov kvízy a tak dále. No. Dobře, to mi stačí. Vítejte. Děkuji. Vaše soupeřka je paní Marcela. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste přijela z kterého konce naší země? Ze Severomoravského kraje. Konkrétně? Okres Nový Čín, bydlím v Suchdole nad Odrou, do městy. Ano. No, jinak je nás co tam. Děláte, co vás baví, povídejte. No, jsem na starobním důchodu, no, ráda se vzdělávám, takže dělám univerzitu 3. věku. Vy děláte univerzitu? Ano, máte ale pro vysoké školáky. Specifický obor? No, tak teď budu ještě rok psychologii. To je hodně zajímavý obor. Snažíte se to někde uplatnit? No, tak já vám napovím. Ano, miluji lidi a mám ráda nemocné. Tak možná pochopíte. Je to naprosto jasné, kam chodíte a komu dáváte pomocnou ruku. To je úžasné. Kteří potřebují. No teda, tak milá studentko, no. Ať vám to všechno dobře dopadne. A když zrovna nestudujete a nechystáte se na školní docházku, když nejste u svých klientů, tak co ještě děláte? Čemu se věnujete? Co vás baví? No tak hra na klavír. Tak to jsem se k tomu vrátila v 60 letech. Jste teď jsem skončila 10. rok. No a jinak nevím, co bych vám řekla. Miluji mého manžela, který mě tady doprovází. No, máme spolu 3 děti. Jsou dospělé. A máme 12 vnoučat. Krásná čísla, ale především krásná slova. Moc dobře se to poslouchá, to, co jste mi řekla. A jsem rád, že jste tady. Paní Marcelo, vítejte v České tajence. Děkuji. A jestli se nemýlím, je to premiéra? Já jsem zde poprvé, úplně ano. Takže premiéra. To je premiéra. Ano. Tak v tom případě připomenu, protože paní Margita to zná, 100 bodů za písmeno, 800, abyste mohla hrát se samoláskami. A když uhodnete tajenku, tak na váš účet přiskočí ne 2000 korun, ale 2000 bodů. Všechno jasné? Ano. Přeji vám úspěch, ať se vám tady daří, vám také pochopitelně. A nabízím dnešní první téma, které zní o dobrých hospodářích. Začíná paní Marcela, poslouchejte, co budete hádat. Těch přísloví na tohle téma najdeme mraky. Řada z nich obsahuje jedno základní pravidlo. Nic není zadarmo. Hádejte. B. Jako? Berta. K. Koza. Bohužel. Paní Margita. L jako Libuše. S jako Stáňa. D jako Dušan. N jako Naďa. M jako Milada.
jako Petr. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivana. U jako Uršula. Š jako Šiška. T jako Tamara. R jako Rudolf. O jako Olina. Můžu hádat? Chce hádat paní Marcela, co vy na to? Budu hádat. Budete hádat vy. O dobrých hospodářích. Řada přísloví o dobrých hospodářích vypovídá, že nic není zadarmo. Co máme v tajence, čtěte? Chceš-li spole bráti, musíš na ně dáti. Je to tak. Krásné přísloví. Dobře přečteno a body jsou připsány. Můžeme pokračovat dál. Opět o dobrých hospodářích. Druhé přísloví o hospodářích, o tom, že poctivost a pracovitost se nakonec vyplatí. Hádáte vy? L jako Libuše, K jako Karel, N jako Naděžda, M jako Míla, D jako David, A jako Alena, Y jako Y, I jako Ivana, E jako Emil, O jako Olina, písmeno. S jako Simona. S jako Simona je dobře. R jako Rudolf. J jako Jarmila. N jako... Ne, to ne. Dobře, co dál? N už tam máme, to jste se dobře opravila, ale chci V jako Věra. Ano. Z jako Zdena. Čekám hádání od soupeřky? Ano. Chcete hádat? Ano. Opravdu? Dobře, ano. Tak se ptám. Margito, budete hádat vy, nebo to necháte soupeřce, paní Marcele? Budu hádat. Budete hádat, takže budete riskovat svých 8300 bodů. No, jsem na vás zvědav. Podle vašeho obličeje uvidíme. O dobrých hospodářích. Druhé přísloví o hospodářích, o tom, že poctivost a pracovitost se nakonec vyplatí. Čtěte. Komu zisk je neomylně? Jo, pardon. Můžu ještě? Čtěte, prosím. A v celku nepřerušujte. Znovu od začátku. Komu zisk je neomylně, kdo vzdělává roli pilně? Je to dobře. Je to dobře, body jste získala a tím pádem končí první hrací část. Paní Marcela se rozjela a pak zastavila 100 bodů, ale vy jste tady, že dnes získáváte zkušenosti. Paní Margita už má zkušenosti. Minule jste zvítězila, za první hrací část jste získala 10 600 bodů. Pokračujeme dál, sledujete Českou tajnku a tohle je stále ještě první soutěžní kolo. Je to tady, další téma je připraveno a zní podivuhodná fakta o Američanech. Začíná Margita. Doba internetu poznamenala i Ameriku, i tamní společenský život. Teď se něco rozvíme. Je to vaše. K jako Kamil, L jako Luboš, D jako Dušan, N jako Nataša, A jako Alena, Y jako Y, O jako Olina, I jako Ivana, ano, E jako Emil, Ž jako Žaneta, M jako Marie, S jako Simona, Z jako Zuzana, J jako... Můžu hádat? Chce hádat paní Marcela. Co vy na to? Budu hádat. Budete. Podivuhodná fakta o Američanech. Doba internetu poznamenala i Ameriku a tamní společenský život. O čem bude tajenka, čtěte? Každý osmý manželský pár se seznámí přes internet.
a máte to tam. Jasně, dopadlo to dobře. A teď přichází čas pro paní Marcelu, zadání pro vás. Poslouchejte, jak bude znít. I když žijeme v době internetu, v některých amerických státech stále platí fousaté zákony z 19. století. Například jeden zákon v Kentucky. Je to vaše. No. Takže L, Lida. M, Marcela. Ano. R, Ríša. S, Setr. K, Kamil. Bohužel. Paní Margita? A jako Alena. E jako Emil. Měkké I jako Ivan. M, U jako Uršula. O jako Olina. T jako tohle. Tvrdé I. Y. Já bych chtěla hádat. Chce hádat paní Marcela? Podle. Nechám si, nenechám si to takhle. Ne. Takže bude hádat vaše soupeřka. Ano. Dobře, abych se v tom vyznal. Jo, určitě. Podivuhodná fakta o Američanech. To je hlavní téma této hrací části. Připravte se, budete hádat po mém zadání. I když žijeme v době internetu, v některých amerických státech stále platí fousaté zákony z 19. století. Například jeden zákon v Kentucky. Čtěte. Podle ví, no, jsem schádala. Nejste si jistá? Mala bych písmena, nemůžu. Ne. Řekla jste hádat. Nemůžu vám to uznat. Je mi to líto, ale přišlo jste jenom o 800 bodů. Není toho tolik. Pokračuje paní Margita, která nechtěla hádat. To znamená, že hádáte jednotlivá písmena. P jako Petr. Ano. D jako Dušan. N jako Ňouma. Ano. N jako Nina, tak abych to bylo úplně přesně. B jako Božena. Ano. A řeknu tajenku. Chcete říct tajenku? Dobře, takže ještě jednou to zadání. I když žijeme v době internetu, v některých amerických státech jsou některé fousaté zákony, třeba z 19. století, například jeden zákon je v Kentucky. Jaký je tento zákon? Můžete? Podle něj se občas musí alespoň jednou v roce umýt. Špatně. No nedá se nic dělat. Špatně. A já teď jsem už to přečetla špatně, občas. No ano. Už to děkuji pěkně, abych vás na to teď hned upozornil, protože chtěl jsem říct si hezky postupně, že nám vypršela doba, chtěl jsem dát prostor paní Marcel, ale hra už skončila. Chyba byla pouze ve čtení. Já vím. Už. Pouze ve čtení. Tajenka zní, podle něj se občan, ano, ne občas, občan špatně, musí alespoň jednou v roce umít. No, soustředila jsem se jinam, no to je... Tajenka se nám narodila, myslím si, že to není asi úplně podstatné, i když zajímavé budou body za druhou hrací část. Jsou tady dvě nuly, které svítí, jak se nám to nepodařilo úplně správně uhádnout. A teď celkové výsledky? Znamená to, že rozhodlo první kolo. A v prvním kole paní Marcela získala 100 bodů a paní Margita 10 600. Jste ve finále! Gratuluji vám. Děkuji. Pojďme se teď prosím věnovat mezihře. Mám zde tyto ceny. Kosmetický balíček s produkty na a po opalování od společnosti Medinatur, roční předplatné časopisu Interview a pak ještě nabízím sadu magnetických nerezových kořenek od společnosti Kika. Tak si dáme 4. 4? Dobře. Sada kořenek, praktická cena, ta se hodí vždy. Paní Marcela. No, tak já bych si dala 3. Trojka? Nic. A tam nic není. Zkuste to ještě jednou nesoutěžně. Jednička. No vidíte, to by byla kosmetika 2. Roční předplatné a 5 je nic. Pro paní Marcelu zde mám cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu 7. Prosím, to je vaše. Děkuji. A budu velice rád, když se za půl roku uvidíme v České tajence. Dnes jste sbírala zkušenosti. A příště to bude jednoznačně lepší. Dobře, děkuji. Mějte se moc hezky. Také. Naschledanou. Naschledanou. První soutěžní kolo je za námi a my už jdeme do druhého. Za chvilku představím další dva dnešní soutěžící.
Stále dobrý den vám přeji, sledujete Českou tajenku, jste na televizi Barrandov a my se pustíme do dnešního druhého soutěžního kola. Začnu informací o jackpotu. Na konci hrajeme o 55 180 korun. Na začátku dnešní České tajenky jsem říkal, že mám jakési pocity či myšlenky, že by ten jackpot dneska konečně mohl padnout, protože velmi dlouhou dobu pomalu a jistě navyšujeme. A když si vezmete, že základní hodnota jackpotu je 20 000 korun, tak si sami můžete spočítat, jakým způsobem a jak dlouho navyšujeme. Vítám další soutěžící, vítám paní Ivu, hezký dobrý den. Dobrý den. A vítám také paní Janu, dobrý den dobrý i vám. Den. S paní Ivou se známe. Kolikrát jsme se viděli v České tajence? No, teď je to po třetí. Po třetí. Jak se vám dařilo v těch minulých kolech, respektive cyklech? Střídavě. Já už jsem tu po čtvrtý, já už jsem tu jednou byla ještě za pana Cibulky. No, Cibulky. Tak tam jsem vyhrála hodně, přes 12 000, to bylo ještě to první, pak jsem nic, pak jsem vypadla v prvním kole, dala jsem s termoskou domů a po třetí jsem vyhrála asi 5 500 zhruba plus věcný ceny. Vidíte, dařilo se. Dařilo, no. Kam jste jela domů, odkud jste? Ský, druhý konec Prahy. No to kolo, to je přece pohodička, to se dá. Sice je to hodina tom, cesty, no, ale není to až jako do Frýdku místku třeba. Ta cesta, no, je podstatně delší. MHD je to trochu problém, ale občas, ano, ale dá se. Pokud člověk chce a pokud nepotřebuje vyhřívané sedačky úplně všude, tak se dá všechno zvládnout. Co vás baví? Co rodina? Rodina, no. S manželem máme dohromady 6 dětí, 12 vnoučat a 3 pravnoučata, pardon, 3, já jsem na to nejnovější zapomněla. A oni jsou takový hodný, to jsou samohlídací děti, oni ani nezlobějí. Tak. A kde to prodávají ty samohlídací děti? No, to musíte mít šikovný děti, pak šikovný vnoučata, pak se povedou i šikovný pravnoučata. No, ale mě se podařili taky s manželkou a mám taky samohlídací děti. I když ne vždycky, ale většinou ano. Co koníčky? No, koníčky, tak jako já už tak moc toho nezvládám. Můj největší koníček, já vždycky se mě všichni doma smějou, že o ničem jiným nemluvím než o vaření. Já vařím jako na plný úvazek. Já vařím denně 8 až 14 obědů. Kromě... Vy máte jídelnu nebo restauraci? No, nemám velkou, právě velkou rodinu a všichni chodí do práce, tak já na to mám čas a baví mě to, takže prostě vyvářím a na nic jiného už mi nezbývá. Ale čas. To je skvělý koníček. Paní Ivo, vítejte v České tajence, představím vaši soupeřku, paní Děkuju. Janu. Dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijela? Já jsem přijela z Jižní Moravy, z vesnice, která leží u státní silnice Brno Znojmo. A jak se jmenuje ta vesnice? Suchohrdli u Miroslavy. Suchohrdli. Vy jste poprvé v České tajence? Ano. Tak máte dneska premiéru. Kdo vás přihlásil a jak dlouho jste se odhodlávala k tomuto kroku? Tak na Českou tajenku se dívám už dlouho. Uh-huh. Přihlásila mě dcera. No, šikovná a... dcerenka. Mám teda 3 dcery, 8 vnoučat, no a jako zálibu mám hlavně teda tu Českou tajenku, zahrádku a křížovky. A křížovky. No. Děkuji za vaše slova, která jednoznačně potěší celý tým České tajenky a především mě. Máme z toho radost, když máme takhle skvělé a věrné divačky. Opravdu si toho vážíme. Jsem rád, že jste tady, že si to vyzkoušíte naživo. Soupeřka už má nějaké ty zkušenosti a právě proto pro vás připomínám 100 bodů za písmeno, 800 bodů pro to, abyste mohla hrát se samohláskami. A když přečtete dobře tajenku anebo ji získáte, máte bonus 2000 bodů. No a teď už se bude rovnou bojovat. Můžeme se do toho pustit? Ano, můžeme. Dobře, paní Jano, paní Ivo, dámy, vítám vás a přeji vám hodně štěstí a bavte se Českou tajenkou. To samé i vy, dámy a pánové doma u televizních obrazovek. První téma pro tuto hrací část bude fotbalové. Bude se týkat jednoho doslova dopísmené velkého fotbalisty. Zlatan Ibrahimovič. Začíná paní Iva. Velmi povedené působení měl Ibra, tak se mu totiž říká, v pařížském klubu PSG. Prosím, můžete. L jako Lada, K jako Karel, M jako Marie, N jako Nataša, A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, P jako Pavel, R jako Řepa, Š jako Šárka, J jako Jana, G jako Gorila, D jako Dana, Ch jako Chrudoš, Z jako Zita, S jako Simona,
H jako Hana, R jako Rudolf. Vy jste nám tu tajenku pěkně uvařila. Ve Velkém herci jste to zamíchala a krásně uhádla. Zlatan Ibrahimovič. Velmi povedené působení měl Ibra v pařížském klubu PSG. Čtěte tajenku. Přišel jsem jako hrdina, odcházím jako legenda. Ano, typický Ibra. Druhé téma je pro vás. Další zadání, paní Jano, poslouchejte. Když norský fotbalový reprezentant John Kerou kritizoval Zlatana, jak se předvádí s míčem, odpověď švédské legendy byla pořádně břitká. Hádejte. N nuše, S sito, L líba, P Petr, A auto. Výborně. O oto, I inkoust, E Eva, písmeno prosím, M Marie. Mami. Ano, je to tak. Če Čeněk, Je Jana, U ucho. Mohla by hádat. Chce hádat paní Iva. Paní Jano, pojďte se k tomu vyjádřit. Přečtěte si tajinku. Budu hádat. Budete hádat. Odpověděla jste akorát včas a to se mi líbí. Zlatan Ibrahimovič jako hlavní téma. Když norský fotbalový reprezentant John Kerou kritizoval Zlatana, jak se předvádí s míčem, odpověď švédské hvězdy byla pořádně břitká. Čtěte. To, co on se naučil s míčem, já umím s pomerančem. Velmi dobře. Doufám, že stejně jako já sledujete výkony soupeřek v této hrací části. Dodávám, a myslím si, že se mnou budete souhlasit, je to velmi vyrovnané. A ta kvalita, ta tady jednoznačně je. I když paní Jana je poprvé v české tajence, vy jste nezaváhala. Fantasticky. V prvních 4 minutách jste získala 5700 bodů. O 100 bodů je lepší, paní Iva, 5800. Jako kdybychom začínali znovu od nuly. Tak se pojďme podívat, jak tento vyrovnaný souboj dopadne. Jestli rozhodne štěstí, náhoda, anebo třeba Dívejte se dál. Stále sledujete dnešní druhé hrací kolo. Teď jsou před námi 4 minuty, které rozhodnou. A jak jsem před pár vteřinami říkal, vyrovnaný souboj a velké napětí. Tak se pojďme podívat, jak to dopadne. Další téma zní písničky skupiny Čechomor. Začíná paní Jana. A propos, dámy, znáte skupinu Čechomor? Tak moc ne. Já moc ne teda. Co vy, paní Ivo? Ano, znám jako jejich písničky, ale jako, že bych chodila třeba na jejich koncerty. To... Naprosto chápu. Jdeme hádat. Písničky skupiny Čechomor. Texty vycházejí z lidových písní a zachovávají jejich poezii. A někdy obsahují i dobrou radu. Můžete? N nuše, T tréma, S síto, K Karel, A auto. Velmi dobře. E Eva, O okno, I inkoust, B babička, R Ríša. Co dál? P Petr. Z Zina. U ucho. Y. Č jako Čína. M Marie. J Jana. Bez chyby, bez jediné ztráty, bez zaváhání. Skvěle. Písničky skupiny Čechomor. Texty vycházejí z lidových písní a zachovávají také jejich poezii. A někdy obsahují i dobrou radu. Přečtěte tajenku. Neber sobě můj synečku pro peníze starou babu. Tak chlapi, doufám, že si to dobře pamatujete. Pokračujeme dál. Opět texty skupiny Čechomor. Ta ostuda... Zpívá Čechomor o mládenci, který by si vzal pro peníze starou bábu.
Můžete hádat. N jako Nataša, M jako Marie. A je to tady, možná zápletka. Paní Jana. A auto, O okno, I inkoust, E Eva. S síto, K Karel, T tréma. Písmeno, prosím. L líba, P piano, R rýša. Chce hádat paní Iva. Paní Jano, co vy na to? Nebudu hádat. A asi děláte dobře, že nebudete hádat. Paní Iva nutně body potřebuje, vy už si myslím, že ne. Písničky skupiny Čechomor. Ta ostuda zpívá Čechomor o mládenci, který by si vzal pro peníze starou bábu. Čtěte, prosím. Tu s ní půjde do kostela pro velikou hanbu. Dvě chyby jsem tam našel. Bohužel ne. Já vím, že jste riskovali, jste do toho šla, pokračuje paní Jana. J Jana, D Dana, V Vánoce, U ucho, V Božka, H Hana, Š Šimon. A to poslední písmeno, které to bude? Prosím, písmeno, nemůžeme čekat. Něco dejte od boku. Písmeno, víte nebo ne? Nevím. Nevíte, pokračuje paní Iva. Tak já musím hádat, ty s ní půjdeš do kostela. Pro... Takže hádat, já vám to teda ještě přečtu. Ta osuda zpívá Čechomor o mládenci, který by si vzal pro peníze starou bábu. Čtěte, prosím. Ty s ní půjdeš do kostela pro velikou hanbu. No jo, no. Tak to je správně. Jak jsem říkal... Rozhodlo jedno písmeno na začátku a to písmeno bylo vyřčeno z vašich úst a bylo to písmeno M jako Marie. Bohužel to vás zastavilo a paní Jana, ta je k nezastavení. Vy jste prostě skvělá. Paní Jano, 9000 bodů. Paní Iva, díky tomuto hádání 2100 a navíc, když jste to četla, tak tam byly ještě dvě drobné chybičky, ale vy jste určitě sama detekovala. Výsledky druhé části máme, jak to dopadlo celkově. Paní Iva 7900 a paní Jana 14700. Jste ve finále. Děkuju. Gratuluju vám. Skvělá práce. Teď mezihra a také tři ceny. Které? Kosmetický balíček s produkty na a po opalování od společnosti Medinatur. Dále roční předplatné časopisu Interview a také nabízím sadu magnetických nerezových kořenek od společnosti Kika. Pětku. Pětka. Roční předplat. To jsem chtěla. Vy jste ho chtěla, máte ho tam. Paní Ivo. Dvojka. Dvojka. A kořenky, a to se vám hodí. Teď vy jste ta kuchtička, jak říkáte, že ráda vaříte. Jednička, trojka, čtyřka. Nebo víte co, já si s dovolením tipnu, kde byla ta poslední cena. Říkám, že to byla čtyřka. Chápete to? Dneska, no to je náhoda, že to vyšlo. Nic, jednička a trojka. Můžeme pokračovat dál. Já mám tady cenu útěchy pro paní Ivu. Je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, to je vaše. Děkuji. Paní Ivo, za půl roku přijdete? Určitě. Budu moc rád, pozdravujte doma. Hromadu vnoučat. Předminule jsem taky vypadla na M. Taky na M. Taky na M. Tak si to, prosím, to v životě neřeknu. Dobře si to pamatujte. Mějte se dobře, naschledanou. Díky, že jste přišla. A my pokračujeme dál, před námi je finále. Startuje velké finále a pokud jste se dívali až do této chvíle, tak jistě víte, že dvě kvalitní soupeřky se setkaly. A věřím, že nabídnou vám doma u televizních obrazovek naprosto fantastickou podívanou. Tak pojďme do toho a začnu jackpotem. A mám tušení, svrbění, nebo já nevím, jak to chcete říct, že mě svrbí tady a on ten jackpot dnes asi určitě padne. Nevím, jak to dopadne, ale mám to tušení. Nebo bych si to asi přál, možná víc bych si to přál, než že mám to svrbení, ale víte co, víte, kolik je ten jackpot? 55 180 korun. Pojďme rovnou soutěžit. První finálové téma zní světáci. Začíná paní Margita, poslouchejte.
v Nobel nočním podniku vytáhne Jiří Sovák z kapsy slivovici a nalije ji do sklenice od minerálky. Vlastimil Brodský je z té slivovice na stole v Jaltě na nervy. Hádejte. K jako Karel. Může paní Jana, to je chyba. N jako Nina. S jako Sito. T jako Tréma. Co dál? L jako Libuše. Bohužel ne, paní Margita. M jako Marie. Taky ne, Jano. R jako Ríša. A jako auto. E jako elegance. I jako inkoust. O jako okno. P jako Petr, Ž jako Žížala. D jako David. J jako Jana. Ano, to je dobře. C jako Cyril. H jako Husa. G jako Guma. Budu hádat. Chce hádat paní Margita. A ptám se proto paní Jany, co vy na to? Budete hádat vy nebo ne? Já to si nechám. Necháte si to. Tak pozor, světáci. V Nobel nočním podniku vytáhne Jiří Sovák z kapsy slivovici a nalije ji do sklenice od minerálky. Vlastimil Brodský je z té slivovice na stole v Jaltě na nervy. Přečtěte mi naprosto přesnou citaci z tohoto filmu světáci. Prosím. Hergot, vždyť je to cítit až nahoru do pasáže. Je to dobře. Jenom chci říct jednu věc. Všimněte si slova vždyť na konci. Citujeme naprosto přesně film. Tak to zněla tato hláška, tato věta z tohoto filmu. A byl to takový chytáček, ale vy jste se s tím výborně vypořádala. Pokračujeme dál. Film Světáci. Sledujete finále. Vlastimil Brodský prosí Jiřího Sováka, aby tu sklenici se slivovicí přikryl alespoň dlaní. Hádejte. Já? A auto. E elegance. O okno. I inkoust. S Simona. A paní Margita. N jako Naděj. K jako Kamil, L jako Libuše, S jako Stáňa. Ne, Jano. I jako inkoust. Opět to má zpět paní Margarita. Od paní Jany, prosím. D jako David, M jako Marie. To je dobře. Jo jako Jindřich, to jako Tomáš. Z jako Zdena. U jako Uršula. R jako Ruku. Y jako Y. No máte to tam, je to tak, tajenku jste získala. Body jste potřebovala, protože paní Jana ta byla neomylná. Ta se rozděla takovým způsobem. Pojďme si tu tajenku přečíst. Světáci. Vlastimil Brodský prosí Jiřího Sováka, aby tu sklenici se slivovicí přikryl alespoň dlaní. Čtěte. Dám ti na to ruku, ty můj zlatý kluku. Ano, ten gong vyšel úplně přesně, jako kdybychom to zkoušeli na divadle. Paní Margita, 4300 bodů. A toto s vámi vůbec nevypadalo dobře. Dlouhou dobu u vás svítila nula, ale je to hra. A paní Jana, 6300 bodů. Exkluzivní výkon. Pokračujeme dál. Těším se. Další téma jsou kantorské překlepy. Začíná paní Jana. Každý, kdo jednou usedl za katedrou, ví, že bojovat s nepozorností školáků je boj s větrnými mlýny. Svědčí o tom i další pedagogova poznámka. Hádejte. N nuše,
té tréma. L líba. A auto. E Eva. I inkoust. O okno. J Jana. S sucho. K konev. D Dana. Paní Margita. P jako Petr. V jako Věra. Z jako Zuzana. K jako... ne. Písmeno? Y jako Y. To je dobře. Ale vy nemůžete. Aha. Máte 500. Máte 500. Tak něco jiného. C jako Cyril. Ne, paní Jana může. Y. Co dál? Písmeno, prosím. Hrajeme. Víte? Nevím. Pokračuje paní Margita. Já budu hádat. Vy chcete hádat? No dobře tedy. Riskujete, jste hráčka, to se mi líbí. Kantorské překlepy. Každý, kdo jednou usedl za katedrou, ví, že bojovat s nepozorností školáků je boj s větrnými mlýny. Svědčí o tom i další pedagogova poznámka. Čtěte, prosím. Rychle, konec, nespěte. Jste jak na penzi, pánové. Sedí to tam, ale není to ta verze, kterou chceme. Ne. Risk teď nevyšel. Pokračuje teď paní Jana. Můžete klidně hrát znovu. Můžete hrát. R Ríša. Ano. H Chrudím. Tak já budu hádat. Chce hádat paní Margita. Co vy na to, paní Jano? Já nechci hádat. Nechcete hádat. Dobře děláte asi. Tak tedy čtěte. Rychle honem nespěte, jste jak na penzi, pánové. Jste jak na penzi, pánové, ano. Konec, to by tam šlo, ale káčko už tam máme. To už jsme přece ukázali. Můžeme pokračovat dál, ale to se stává, je to hra. Kantorské překlepy po druhé. Tentokrát hádáte vy, paní Margito. Jste zamilovaná, ptá se chápající pedagog jedné školačky. Pak ale přitvrdí. Jo, jako Jana. Ne. Je jako Jana, znamená jako, že hraje paní Jana. A auto, e Eva, i inkoust, o okno, N Nina, Z Zuzana, M Maso, L Líba, V Věra. Co dál? U ucho, Ž Žízeň, T Tréma. Já bych hádala. Chce hádat, paní, já už se zeměl, jestli hráčka, to je správné. Margita chce hádat. Paní Ano, co vy na to? No, nebudu hádat. No, nebudete hádat, chápu to naprosto jasně. Kantorské překlepy. Paní Margita teď bude číst, doufám, že dobře. Jste zamilovaná, ptá se chápající pedagog jedné školačky, pak ale přitvrdí. Čtěte. Zamilovaná můžete být, ale musíte se učit. Vy to znáte, že jo? Vám to někdo říkal kdysi dávno. Možná, že často. Ano. Často. Je to dobře. Body máte, body jste získala. A je zde závěr. Víme, jak to dopadlo. Tohle finále. Paní Margita, 4700 bodů za druhou hrací část. A paní Jana, 5900. Jdeme na celkové výsledky. Paní Margito, vy jste získala 9000 bodů a paní Jana získala 12200 bodů a jste vítězkou téhle české tajenky. Jo, děkuji. Gratuluju vám. Děkuji. Před námi mezihra, 3 ceny, 5 polí, 2x nic. Jaké ceny jsou připraveny? Kniha Můj domov, můj svět autora Jana Krůty věnovalo nakladatelství Arcadia Art Agency, roční předplatné časopisu Instinct a sada na nápoje od společnosti Kika. Paní Jano. Tak zkusím 3. Trojka. Kniha. Máte co číst? Děkuju. Další pole, kde co bylo? Nic, 1, 5, 2, roční předplatné a 4 sada na nápoje.
Paní Margito, přichází čas loučení. Je mi to líto, ale vždycky to tak musí být. Mám pro vás cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, to je vaše. No a pak bych tady měl ještě jednu obálku. Ta obálka je vaše a já s radostí dodávám, že v ní máte 8580 korun. Neodcházíte s prázdnou. Jak jste si to užila? Dobře. Tak pozdravujte u vás v tom restauračním zařízení, jak se scházíte. Moc je pozdravujte a doufám, že za půl roku zase přijdete. Zkusím to. Budu se těšit, mějte se hezky. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Pokračujeme dál, já už se těším na směnárnu a taky na tu hru o jackpot. Začíná směnárna, jediné magické místo, ve kterém se mění body za peníze, ale já bych se ještě rád vrátil k soutěžnímu výkonu paní Jany. Vy jste byla výborná. A víte, co se mi nejvíc líbilo? Ačkoliv jste poprvé v České tajence, tak jste si sedla, měla jste proti sobě velkou soupeřku, třeba teď ve finále, a vy jste začala hrát a na mě to působilo tak, že vy máte absolutní klid. Vy jste se ponořila do té tajenky a začala jste hádat a to byla taková pohoda, co vy a tréma. Neměla jsem trému a jelikož tajenku sleduji už dlouho, několik roků prostě, tak už to tak jako bych řekla, že to znám tady. Takže jste tady skoro jako doma. Skoro jako doma. Tak já vám nemusím směnárnu vysvětlovat. No to nemusíte ani, no. 100 vteřin, 10 otázek a za jednu správnou odpověď máte 1220 korun. Můžete to zahájit. Můžete. Paní Janičko, ať se vám to vydaří, moc vám to přeju. Dámy a pánové, začíná směnárna. I smysl se dá vytřít. Zrak. Jo, dvojka. Kazí i hezkou tvář. Uhry. Ne, póry. Trojka zvoní ve slavném románu. Zvoní ve slavném románu. Pojďte dál. Dál. Komu zvoní? Hrana. Hrana, no. To je to slovo. Penalta na plácku. Taky nevím. Pecka. Otázka číslo 5. Nákladák ji má před korbou. Kabina. Přesně. 6. Nežádoucí trofej mezi pány. To nevím. No, na co se stydí každý chlap, když mu žena nasadí paroží? 7. Prudká voda na jezu. Pojďme dál. Dál. Šlajsna. 8. Saně jsou tam doma. Saně jsou tam doma. Pojďme dál. Nevím. Smržovka. Otázka 9. předposlední. Bojuje s tmou. Osvícenec? Ne, osvětlení. Šla jste na to správně od lesa. 10. Létají mezi přístavy. Létají mezi přístavy. 2 vteřiny. To nevím tak. Hydroplány. Dvě správné odpovědi, 2440 korun je váš zisk ze směnárny a před námi je to nejzásadnější. Jdeme hrát o jackpot. Jackpot dnes 55 180 korun. Další pole plus 50%, 3660 dnes. Pak je zde vaše výhra, to znamená 2440 korun. A další stále ještě výherní pole je výhra minus 50%, což je částka 1220. Bankrot je nula. Jani, přemýšlejte, prosím. Dámy a pánové, teď se podívejte na vaši obrazovku, vidíte 5 polí. Teď si prosím tipněte jedno číslo. Pojďme se podívat, jak to dopadlo. Teď už vy doma vidíte, kde je bankrot a vidíte, kde je jackpot. Na začátku pořadu jsem říkal, že to dnes padne. Tak jsem zvědav. Pani Jano, prosím číslo. 4. 4. Minus 50% získala jste 1220 korun. Není to bankrot. Ještě jednou mi dejte číslo. Na jackpot. 3. 3? Kdybyste dala trojku,
Víte, co máte? Jackpot. Výhra byla na jedničce, dvojka bankrot, trojka jackpot, čtyřka vaše pole a pětka plus 50%. Mám pro vás tuto obálku, je v ní vaše výhra. Obálku tady schovám, protože příště přijdete. Vyhrál jste 1220 korun. Můžu se na vás těšit? Můžete. Těším se. Mějte se dobře, ať se vám daří. Naschledanou. Naschledanou. S vámi se také loučím. Děkuji, že jste se dívali. Česká tajenka skončí jenom proto, aby ta další za pár hodin zase začala. Mějte se moc dobře. Naschledanou. Tak se to podařilo, jsou tam koruny. No.